různé ceny v různých obchodech. Poprvé Herbalife. Poprvé rychlokurs angličtiny s native speakerem. Poprvé megakoncert Rolling Stones na Strahově. Ministr zemědělství Josef Lux předal firmě McDonald's ocenění za její typicky český výrobek. Přišlo jaro, vypuklo léto, nadešel podzim, nastala zima. Češi vyhráli mistrovství světa v hokeji, hop, hop, hop. Vrátilo se babí léto, hop, hop, hop. Začala sezóna bedel a hřibů, hup, hup, hup.